Většina bolesti, kterou prožíváme ve svém životě, nesouvisí ani tak s tím, že by se nám objektivně dělo něco strašného, ale s naším vnitřním nastavením. Což je ve výsledku i dobrá zpráva, protože můžeme to, jak se cítíme, změnit, aniž bychom nutně museli změnit všechny nebo mnohé podmínky našeho života. A současně díky té vnitřní změně se pak často i mění vnější podmínky našeho života. Naše vztahy, prostředí, reakce lidí a tak dále a tak dále. No a co s tím vnitřním nastavením? Velká část toho, co prožíváme, vznikla na hluboké podvědomé úrovni. V období, kdy jsme byli ještě malé děti, nebo už i při období zrození a v prenatálu. Další výrazná formace pak probíhá i v průběhu dospívání. No a z určitého pohledu se dá říct, že velká část věcí, které prožíváme potom, se v nás zakotvila právě v těchto nejranějších obdobích. Prenatální období, příchod na svět, dětství a dospívání. Dobrá zpráva je, že my můžeme ovlivňovat, jak nás toto období sformovalo. A i zpětně, i po mnoha desítkách let, doplnit a dosytit, co nám v té době možná chybělo, a korigovat, co nebylo úplně ideální. Právě tímto se zabývá přepis limbického otisku, což je taková vedená vnitřní cesta, která doplňuje, dosycuje a vyživuje to, co nám v těchto nejranějších fázích života chybělo. Děje se to, aniž bychom si na toto období nutně museli pamatovat. A já tě zvu, pokud se chceš zapojit do vysílání přepisu limbického otisku, teď je skvělá příležitost, protože tuto nádhernou vnitřní cestu nebo mini online workshop již zanedlouho opět vysíláme. Díky přepisu limbického otisku aktivně měníš své vlastní prožívání, aniž by ses přitom musel či musela hrabat v minulosti a bolestných vzpomínkách. Díky přepisu můžeš zažít i hluboké uvolnění a dosycení láskou. To jsou slova, která velmi často používají absolventi, že cítí velkou úlevu, že cítí lásku, že cítí příliv energie, anebo v některých případech naopak takovou příjemnou únavu, jak se něco očistilo a odplavilo. Přepis limbického otisku dodává novou dimenzi do našich vztahů. Také může přispět k navýšení naší sebedůvěry, tvořivosti a chuti se realizovat, stejně tak jako radosti ze života. Moc tě zvu být opět u toho.